Proruské postoje u nás nevymizely, jen si vzali odechový čas, říká spoluzakladatel dnešní nejsilnější vládní strany ODS. Těžko věřit dnešnímu pokání Miloše Zemana, který se údajně jako obvykle zase jen mýlil. Za lidi mluví jejich činy a ne velehory slov, dodává. Muž, který se už v 90. letech rozešel s Václavem Klausem. Petr Havlík, mým dnešním hostem, vítejte, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Za lidi mluví jejich činy a ne velehory slov, to je věta vaše, která by se dala tesat. Mě by zajímalo, co z činů prezidenta Zemana, z činů, nikoli ze slov, čtete od začátku války na Ukrajině? Tak Miloš Zeman jako obvykle vyčkával, prostě si dal takovou pauzičku, aby nás trošku napínal. Pak se tedy jakoby formálně přidal na tu takzvaně správnou stranu. Já myslím, že ti, kteří ho trochu lépe znají, tak cítili, že to nešlo z něj, že se prostě přizpůsobil jako zkušený technokrat moci té situaci, ale já mu to moc nevěřím, protože nemůžeme prostě jen tak zapomenout na celý ten jeho příběh a na vazby, které navíc zůstávají. Pokud by to myslel vážně, tak by druhý den musel na Hradě skončit pana Nejedlí například. Aspoň jedno gesto tohoto typu a pak bych mu věřil, já mu nevěřím. Nebo by třeba musel být šéf BIS jmenován generálem. No tak těch kdyby. Kdyby, jasně. Ale život není kdyby, že? On nám prostě tady předvádí reálný příběh. Ale teď bez ohledu na válku na Ukrajině, respektive na ruskou agresi na Ukrajině, má toho za sebou Miloš Zeman i v těch činech mnohé naznačujících celou řadu. A teď nemyslím za celé to období, ale opravdu jen za těch několik týdnů té agrese. Připomeňme, že budeme mít od 1. července kontroverzního guvernéra České národní banky, že, jak už jsem zmínila, šéf by se opět nedočkal přes různá doporučení ze všech možných stran. Já se ptám, vidíte někde ještě bod do konce jeho mandátu, kdybyste řekl, tady to dáte současné vládě ještě pocítit? No, myslím, že se nemýlí občas jenom Miloš Zeman, občas se mýlíme všichni a myslím, že se mýlí i Petr Fiala v té svojí vstřícnosti vůči Miloši Zemanovi v naději, že se mu to nějak vrátí, že se to bude prostě odehrávat v nějaké kultivované podobě a že ten dialog vyústí v nějakou rozumnou společnou dohodu. Ale příklad jmenování guvernéra Národní banky ukázal, že Miloši Zemanovi je to úplně jedno. On si prostě s těmi lidmi hraje. A my, kteří jsme viděli ten jeho příběh v Ústřední vojenské nemocnici, tak jsme překvapeni, kde zase vzal tu energii a ten elán. Ale já myslím, že ho nabíjí ty souboje. On prostě je takový ten válečník, který tím možná kompenzuje nějaké nenaplněné dětství. Já nevím. Ale znamená to, co vy říkáte, pane Havlíku, že vlastně ta touha, evidentní, viditelná touha po appeasementu ze strany premiéra Fialy směrem k Hradu, takže to je dobrý postoj, protože kdyby platila vaše slova, tak evidentně to je postoj, který mu nepomůže. No já myslím, že už mu nepomáhá, protože tato vláda, komplikovaný slepenec pěti partnerů, tak by měl dbát především na to, aby si udržel ty svoje skalní voliče. To nebyly jenom protestní hlasy proti Babišovi. To byli lidé, kteří volili změnu, volili jiný styl, volili otevřenou transparentní politiku a těžko se směřují s nějakými dohodami, o kterých moc nevíme, tušíme, ale vzbuzují nás při nejmenším rozpaky.
Mimochodem, když mluvíme o různých dohodách, tak tuším, že to byl, a teď mě to vypadlo, myslím, Saša Mitrofanov, který napsal, že premiér Fiala připomíná trochu najednou ty tři opičky, které neslyší, nevidí a nemluví, pokud se týká Hradu, že jde na schůzku k zahraniční politice, kde nesmí být ministr Lipavský, ale zase tam musí být pan Nejedlý. Co vy na to? No tak to je jenom potvrzení toho, co jsem říkal. Já jako pravicový volič můžu říct, že mi to líto, protože bych předpokládal větší formu zásadovosti. A teď to není o tom hnát ty věci do extrému, nějak rochnit se, mít radost z toho, když se ústavní činitelé mezi sebou přou. Samozřejmě, že zvláště teď v té začínající hluboké krizi, to jsme teprve na začátku té hluboké krize, tak by bylo žádoucí, kdyby se ti nejvyšší ústavní činitelé byli schopni shodnout, korektně jednat a tak dále, nevysmívat se jeden druhému, nepřekvapovat jeden druhého, ale to se prostě neděje. Takže já si myslím, že ten příběh bude mít neblahé pokračování. Nechci být žádný skeptik a nechci věštit z křišťálové koule, ale obávám se, že tato společnost má nízký prach odolnosti vůči krizovým situacím, než kvůli extrémním. A my tady vlastně nemáme úplně přirozenou opozici. Babiš s Okamurou jsou taky extrém svého druhu a vzali tu příležitost a využívají prostě plnými hrstmi. Já to zkusím tedy jinak, pane Havlíku. Myslíte si, že prezident se dal zvládnout lépe ve všem, co dělá, než jak to dokázal Petr Fiala? To nevím. Prezident je občas neřízená střela, on to má rád, takže je to složité. Já to Petru Fialovi nezávidím ani této vládě, protože myslím, že bychom měli vždycky opakovat, že nikdo neměl tak složitou situaci jako tato vláda. A ten rozkol může nastat nejenom zvnějšku, ale i uvnitř, protože jsou tam strany nebo hnutí, které teprve dozrávají, jsou na prahu dospělosti a velmi rychle se přetransformovali v udržbáře moci, protože něco jiného je ten protestní opoziční étos a něco jiného je pak ta reálná praktická politika, správa země. To jsou úplně jiné kategorie. Já vím, že vás furt stále, je to správně, stále tlačím do té pozice prezident-premiér, ale mně se zdá docela určující pro chod té země, proto to dělám. Myslím, že to byl kolega Leština, který psal o tom, že vlastně v tuhle chvíli by vláda mohla mít v rukou opravdu jednu jedinou zbraň, kterou Miloše Zemana drží tak trochu v šachu, protože on si prostě celá ta léta, kdy vládne zemi, tak se strašně těší po těchto letech s tím, jak se bude na tom jednání evropském, které se tady bude konat na tom summitu, na které možná, alespoň jsou to naše ambice, bude i prezident Zelenský a prezident Biden. Ale v každém případě by tam chtěl být středem pozornosti, že vláda může vlastně ho odříznout od toho summitu. A že to je jediné, co by mohlo na sklonku kariéry politické se toho Miloše dotknout. Myslíte si, že ta úvaha je správná? Nevím, přiznám se, že jsem takhle nepřemýšlel, ale pak by hrozilo to, že by se Miloš Zeman stylizoval do role oběti, že se tedy mladší kolega z politiky k němu zachoval nefér. Myslím, že by to určitě použil pro ty svoje ovečky. A pak samozřejmě ta společnost není rozdělena jenom v tom parlamentu na koalici a opozici, ale ona je rozdělena fakticky. Ten příběh úspěšných a neúspěšných tady byl vždycky, akorát teď bude mít mnohem ostřejší kontury. Ty nůžky se začnou velmi, velmi, velmi rozevírat a tahle vláda už vlastně
působí jako záchranná mise, že jo? Oni už jenom zachraňují, prostě ucpávají díry. Ale takže se vytratila vlastně ta původní koncepce, protože teď to vlastně jakoby nejde, že jo? My jsme opustili, nevím, na jak dlouho, ale doufujeme, že navždy, covidový příběh a rovnou jsme spadli do další krize. A nejde jenom o tu válku na Ukrajině a její důsledky, ale prostě se to všechno nakumulovalo v krátkém čase, tak ten příběh mezi Petrem Fialou a Milošem Zemanem pro mě osobně v tuto chvíli druhořady. A mě zajímá, jestli tahle země přežije. No jasně, ale na tom, aby si prezident s premiérem rozuměli, závisí hodně. Například moc nad obrovskou částí ekonomiky tím, že určujete úrokové sazby. Určitě. V centrální bance. Čili kdyby se bývali určitě dokázali domluvit na někom, který by se zdál jim oběma, tak možná by to bylo jiné. No, vemte si ještě jednu hru, tady Miloš Zeman rozehrává, on si tak jakoby hraje s tím svým nástupcem, že on jako škádlí Babiše, tady jakoby napůl podpoří Středulu, pak řekne, že to tak nemyslel. A když jsme tady spolu mluvili naposledy, tak jsem říkal, že by ta koalice neměla otálet s tou figurou, která by měla... Dokonce jste řekl, že by to měla být první věc, kterou dělá. No a teď se zdá, že vlastně neví. Jo? Vy té vládě odpustíte jak třeba nedokonalosti, ale neměla by s ní vyzařovat jakoby nejistota, taková ta neochota vlastně jít s pravdou ven. Měli bychom připomenout jenom, že mluvíme právě o kandidatuře prezidentské. Ano. A o tom, koho by vláda měla nominovat. Mimochodem, objevilo se v médiích jméno, jestli jste si všiml, Tomáše Pojara. A mě by zajímalo, takhle nikdo to nepotvrdil. To chci, aby bylo jasné. Ale jenom se to jméno myhlo, že je to jako možnost. Co byste na to říkal? No takhle bychom mohli popisovat dalších x jmén, těch jmén už je celá řada. Až na to, že tenhle pán neřekl, rozhodně to není pravda. No, já jsem to zaregistroval, ale těch, kteří říkají, nevím, ještě nenazral čas, jo, možná snad, jasně, tak vlastně de facto skoro všichni, až na pár výjimek. Ale Tomáš Pojar je určitě zkušený, inteligentní člověk, diplomat a tak dále, myslím, s přesvědčivým příběhem, ale má to jedno velké ale. Téměř nikdo ho nezná. No, o toho jsou kampaně, ne? To už je to pozdě. Bohužel na to nestačí 2-3 měsíce, nebo tak vemte si, teď jsme už vlastně na prahu léta. Možná si všichni teď přes to léto nějak oddychnou, vemou si oddechový čas, na podzim se spustí šaráda, mezitím tady někdo s obytňákem už objíždí republiku, takže nejde stvořit nějakou novou iluzi a říct, tak zapomeňte na všechno, co bylo a my jsme se teď během 14 dnů rozhodli, že tohle je naše volba. Čili už je to prokoučováno ze strany vlády. Já to říkám jako člověk, který ty kampaně dělal a jsem překvapen, že s tím takhle otálejí, že prostě pořád říkají, máme čas a tak dále. Mezitím vypouštějí signály, které nevím, jestli jsou osobním stanoviskem třeba pana Jurečky nebo někoho jiného zase. Jo. Není v tom vidět ten domluvený strategický plán. Já ho v něm nevidím prostě. Myslíte si, že to je to, na co ve volbě prezidenta tahle vládní koalice dojede? Dojede, no tak... No tím myslím, že bude neúspěšné. No, může se to stát. Já si myslím, že ten vlastně příběh pana bývalého premiéra zůstal jakoby otevřený a on toho samozřejmě využil, že? To jako dobře, no tak dobrý, tak nějaký šaroch měsíce někam zase zasedal nějaký razítko, z toho on už jako špatné spaní nemá. On prostě cítí, že když přesvědčí půlku národa, že za něj bylo líp,
Což je jako reálně pravda, protože líby bylo celému světu. Ano. Tak je všechno, nebyla energetická krize, nebyla zapomenuto, válka. Takže všechno zapomenuto, 40 tisíc mrtvých při covidu zapomenuto, všechno zapomenuto, zadlužování země zapomenuto. A teď si ty mnozí si řeknou, no jo, ale jako za tu složenku jsem platil míň a rohlík stál o korunu míň a už nepřemýšlí, že ten rohlík zase platí Penamu, že jo. To je prostě jako opravdu tragikomický příběh náš. Ne? Petr Havlík, spoluzakladatel ODS, mým dnešním hostem. Když, jestli se to vůbec dá, ale když odsuneme stranou tu válku, máte pocit, že vláda v čele s Petrem Fialou v tuhle chvíli dělá to, myslím domácí ekonomice, v podpoře, nepodpoře, dělá to, co byste od ní čekal? Ono je to hrozně těžký. To je opravdu věc, na kterou pravděpodobně nemohl být nikdo připraven a nemohla být připravena ani tato vláda. My se díváme do zahraničí, co udělali Maďaři, co udělali Poláci, co udělal někdo a tak dále. Ale myslím, že tady je ten problém v tom, že se vlastně nestačily pevně ukotvit ty instituce státu. Formálně to sice všechno máme, je to jako v cajchu a tak, ale ty stabilizované společnosti umí na ty krize reagovat lépe. A pak na ty krize umí reagovat lépe ty země, které jsou v područí nějaké diktatury. Tam se to prostě nařídí a basta. Jo. Takže koho chcete vlastně teď podpořit? České oligarchy nebo malé střední podnikatele? Problém je v tom, že my jsme si to nevšimli za těch 30 let, ale tady nevyrostla hrdá, silná střední třída, která vlastně tvoří páteř každé zdravé společnosti. Ona tady není. My jsme vlastně 30 let konzumovali ten evropský úspěch. Žili jsme v takové té nekonečné iluzi blahobytu, stability, bezpečí. A teď se v jednom čase všechno hroutí. Najednou neplatí nic, nějaký mstivý mužík z Moskvy nám vyhrožuje, že nám zastaví kohoutky, dokonce vyhrožuje jadernými zbraněmi a bohužel ten stát vlastně má reálné zdroje, pokud se nechce zadlužovat, pokud nechce dělat nějaké eskamotérské kousky, tak má reálné zdroje jenom z daňových odvodů. A když těm lidem bude ouvej, tak klesne spotřeba a tím klesnou pádem klesnou příjmy státu. Jasně. Takhle, že to rozpočtové hospodaření se nebude vyvíjet tak, jak si vládní mnoha koalice dala za cíl, to je v tuto chvíli absolutně jasné a je to jasně zdůvodnitelné. Ale pořád se v rámci těchto mezí dá hospodařit dobře anebo špatně. A mě by zajímalo, jestli třeba takový příspěvek 5000 korun všem rodičům na dítě do 1 000 000 korun příjmu, tak jestli to jako konzervativec chápete jako dobrý krok této vlády, která měla konzervativní ambice? No, já bych předpokládal, že by ta vláda měla mnohem intenzivněji komunikovat s veřejností. A to jako pan Fiala působí přesvědčivě, milé, sympaticky, hodný člověk a tak dále. Ale to nestačí. Teď je potřeba, aby prostě někdo razantně řekl, podívejte, jsme v takové a v takové situaci, přestaňme se něco nalhávat, bude to bolet a my navrhujeme toto, přestože víme, že ty efekty se nedostaví hned. Ale jestliže přistoupí k tomu, tady zalepíme, tady dáme, tady se zadlužíme, tak se jim to v jednu chvíli může vymknout z ruky. Yes. A ten výletník v tom obytňáku a náčelník té naší extrémní opozice v tandemu, dokonce mám pocit, že už je to nějaká synchronní akce těch dvou, tak toho můžou využít a přehoupne se to a my se staneme opravdu nedůvěryhodnou zemí. A krom toho si myslím, na rozdíl třeba od některých expertů, ekonomů, tak si to jako laik můžu dovolit, tak já si myslím, že jsme už dávno měli mít euro.
že jsme prostě v té B kategorii. Ta Evropa nás vlastně drží a držet nás bude, pokud se budeme chovat jako předvídatelný partner. Mě by zajímalo spíš, jak si konzervativec představuje podporu státu v době tak hluboké finanční krize pro rodiny i firmy nakonec. Víte, paní Tachetci, já myslím, že jsme teď ten vlastně politický půdorys, nejen tady, ale v celé Evropě, a možná i nejenom v Evropě, že už jsme ho opustili, že už se bohužel se vytratila ta hodnotová politika, dokonce se vytratily ty základní hodnotové osobnostní postoje lidí, osobní postoje lidí. Kdo je v Evropě ten klasický konzervativec? Je to Macron? Jsou to Němci? No kdo to je? Čili bohužel ten... Třeba můžeme říct, že Boris Johnson není klasický, ale pravděpodobně má nejsilněji se jasně, projevující ale, konzervativní rysy. Každý má zase vždycky nějaké ale a tak dále. Ale Anglie je prostě silná, je oversea, je to prostě spolehlivý partner Spojených států a tak dále, čili Británie to přežije. Navíc mají tu zkušenost, kterou my nemáme. Oni mají zkušenost bojovat o svůj vlastní příběh. Toto jejich vlastenectví není hrané, je přirozené, je autentické. U nás to není, tady nemáte na čem stavět. A pokud to prostě opustíme ty základní kategorie, tak už se tady ta politika dělí pouze na populista A, B, C, D. Jo. A tenhle ten je milejší, protože byl kdysi konzervativec a tenhle ten je čistokrevný populista, fuj. No. No, že už se nepohybujeme jenom v politických kategoriích známých, to napsal mimochodem, to tweetoval i Miroslav Kalousek, který o tom návrhu na těch 5 000 na dítě napsal, že není, doufám, že to řeknu správně, ani sociální ten návrh, ani socialistický, ale hloupý. Tak Miroslav Kalousek mi v té politice chybí, protože to byl hlas, který se nedal přehlédnout a bohužel má v tomhle pravdu, no. Chtěla jsem se v té souvislosti s vaší větou, že není možné předpokládat, že to pro ukrajinské vzedmutí, které je bylo a snad ještě je v této zemi, že bude slábnout. To je ostatně stejná obava, myslím, na stejné lince všude v západním světě. Tak se chci jenom zeptat, jestli vy sám tady vidíte v české společnosti už nějakou změnu nálad? Víte, já myslím, že my jsme si tak trochu vraceli, co jsme sami sobě dlužili, jo? Protože ať chceme nebo ne, tak se nám připomene Mnichov a role prezidenta Beneše, některým se připomene výlet pana Dubčeka do Moskvy po okupaci v 68. Takže my vlastně jako hledáme v té historii, na koho bychom mohli být pyšní a kdo by mohl být tím vzorem. A hledáme ho i v té současnosti a prostě zoufale ho nenacházíme a je to špatně. A pak samozřejmě si vzpomeňte, my jsme byli ta země díky expremiérovi, která odmítla přijmout 12 syrských sirotků. Jo, takže jsme si řekli, aha, tak teď ne, to se týká nás, to jsou jako nám blízcí lidé. A ti Ukrajinci, kteří tady měli nějaký background, protože jich tady už před tou válkou žilo 230 000 a pracovalo a úspěšně, tak ti se možná jako do té společnosti dobře začlení, ale je to, když někdo, tak je to jednoduchý příběh. To už není o politice, to je spíš pro psychologický nebo sociologický rozbor společnosti. Kdo chce psa být, tak si hůl vždycky najde, že jo? A pánové Okamura, Babiš už tuhle linku jedou, že jo? Ale mě by zajímalo takhle, vláda evidentně i díky dalšímu zvýšení toho balíku na pomoc Ukrajině, tak vláda zatím drží stále směr pomoci
Ukrajině, nepolevuje v něm. Pravděpodobně na rozdíl od některých západních zemí, kde to přijde co by dub a nikde to dokonce ani nevzniklo pořádně. Ale mě by zajímalo, jestli opravdu prostě cítíte, když jste mezi lidmi, když čtete internet, noviny, díváte se na televizi a bavíte se s lidmi, jestli máte pocit, že Češi už trochu začínají mít těch Ukrajinců dost. Takhle ostře bych to neřekl, ale sleduji Vox Populi, tak to prostě vnímám. Samozřejmě posouvá se to, ta euforie nebo v uvozovkách euforie před dvěma měsíci už není. Navíc ten příběh je komplikovaný, že když vidíte Macrona se Scholzem. No na druhou stranu, my máme jedinou šanci. Pokud se prohloubí nějaké náklady na tu operaci pomoci ukrajinským uprchlíkům, tak máme jedinou šanci a to je být součástí silné Evropy. Tady ale co je to silná Evropa? Myslím ve vztahu k Ukrajině, když vidíme Macrona a vidíme Scholze. Ale oni si koupí odpustky, nebojte se, to udělej. Ale tady máme Orbána, že to je čistokrevný ruský troll. Jo? Takže ta situace je komplikovaná, složitá, teď jako lidem říct, stáhněte si to pení, stačí vám doma 18 stupňů, to je hezky, jo? ale my jsme těch 30 let žili v tom zadluženém blahobytu a těžko se zvyká na něco jiného. Ne, úplně optimistický závěr. Máme za sebou. V každém případě byl to Petr Havlík, který spolu zakládal ODS, dnes nejsilnější vládní stranu. Dávno tomu. A moc vám děkuji za to, že jste přišel. Děkuji za hezké povídání. Děkuji za pozvání. Hezký den přeje taky Barbora Tachecí.